Tak lidi, zdravím u dalšího dílu na hru Assassin's Creed Origins. No a my pokračujeme vedlejšími questy a jako první tady máme kyrenští pašeráci, takže se na to jdeme rovnou mrknout. Why so secretive, Mouse? I have shenanigans in mind, my friend. The reward is money for you and an idyllic new life for the Mouse. A farm by the coast where I will raise chickens, goats. But the man wants a pharaoh's ransom for the deed, Sir Bayek. But Tholos, the spirit of cunning, sent you to help with my foolproof plan. I am guessing this plan involves the Romans. And smugglers. So, will you join me on one last adventure, Sir Bayek? Why not? No dobře, jdeme na to. Sir Bayek, we are not done with the caper. Budeme tady následovat opět starýho známýho potkana. We'll make a pirate of you yet. Steal the dock manifest from the Romans. It will tell us the Black Crow's route into the harbor. I'll wait for you across the docks. Don't get caught, Sir Bayek. Tak jo, černá vrána říkáš, ale škoda, že to není černá perla. Tak, fajn, doklady od lodi jsou přístavišti, jasný. Počkat, tady už je nějaký. Aha. Tady už je nějaký zbojník, OK. Zbojník, OK, to jsem snad řekl poprvé v této sérii. Zbojníci byli hlavně zaklínači, že jo. Tak, fajn. Dobrý, takhle můžeme rovnou jednoho z nich zlikvidovat, tak tady máme už vyřešenýho jednoho nepřítela se štítem. Tak, teďka ty ostatní. Dobrý. Tak, fajn, a můžeme se jí teda vydat pro ten. Pro ten deník, tady je, koukám, taky ještě jeden nepřítel. Tak, fána, tadyhle bude mít, tadyhle je ukrytej ten deník, hezky uň ho. Tak, fajn, jenom bych nerad rozbil. Já, vida, nějaká ta šelmička utekla. Tak, fajn, sakra, já jsem chtěl potvrdit tohleto zabití, ale ještě mi tady vyrušili. Ještě mi tady někdo vyrušil. Tak, fajn. Jdeme na druhou stranu přístaviště. Sir Bayek, we are not done with the caper. There you are, Sir Bayek. Sir Bayek, you return unscathed. The manifest says the ship arrived from Alexandria with the first tide. Ah, they'll have dropped their illegal imports at the shipwreck east of Apollonia. However, based on the manifest, the Romans cracked the code. They will be looking too. I have turned you into a pirate, Sir Bayek. A swindler of the seven seas. Hey, I must admit, this is one of your more enlivening schemes, Mouse. It is good to hear your laugh, my friend. I've arranged to meet the man at the ruins on the coast. Come there with the plunder. Soon that joyous land will be mine. Tak, fajn, no dobře. Takže máme tady teda čtyři body, kde by se měla nacházet teda ta kořist, takže tu jdeme všechno pozbírat. Tak, fajn, tady je zase opět. No hele, já tady nebudu zdržovat, já už to tady rovnou proběhnu. Tak, ale potřebujeme asi na to nějakou tu loďku, že jo?
Tak jo, tady je někdo, kdo by nás chtěl, jo. No tady bude dělat problémy, takže ahoj. Tak, a jdeme se na věc. To je jedna. Tak, vypadá to, že máme všechny čtyři. No a teďka tam jenom doplout. Tak, fajn, koukám, že to jsou i nějaký stráže, hele. Těch si zkusím nevšímat a rovnou se vydat tadyhle do té vody, tak, jasný. Tady koukám ještě nějaká skříňka, nebo respektive truhlička s nějakým štítem a tady taky, dívejte se na věc, na to. Kruci, už jsem chtěl říct na věc. Jo, dobře. Tohle. Tak a ještě tadyhle. Tak jo, to by bylo. Já se tady rovnou mrknu na ten štít, co jsme tady sebrali, protože ten bych si mohl tady hodit a tady bych si mohl dát tenhle ten luk. Tak jo, parádička. Hele, tohle to upgradeneme, když to máme k dispozici. A tady už asi nic, že jo, dobrý. Tak, fajn. Samozřejmě, teďka nás už uviděli nepřátelé, ale to nás moc nezajímá. A my už se můžeme rovnou dopracovat. Tadyhle k bodu, kde máme. Tak jo, skvělý. Málem si skočil šipku přímo na tady tenhle ten útes. Tak jo. Where is it, Weasel? Where is the smuggler's bottle? No, you will not cheer me out of my new life. No, vypadá to, že vás mám, hoši. Tak, počkej. Já první sejmu. Tihle ti jsou ale teda pěkně obratní. Já první sejmu. Alespoň tady toho jednoho z nich. Hele, já potřebuju sejmout hlavně toho s tím štítem. No, tímhletím způsobem, takže ty seš dole. Tak, teďka si zase nabrat adrenalin na tady těchhletěch. S tím, že to už asi nepůjde tak lehce. Tak, jo, ještě tebe, skvělý. To jsem rád, že o tebe je postaráno. Tak, fajn, ale no tak. Jen pojď. Sotiriaste ti ikumu efcharisteote pani roiki praxis didote si pani vulise. He was just another liar and cheat. Where will you go now? Cyrene was a cruel mistress, Sir Bayek, but it's time to retire. You will miss her. Miss Romans kicking me to the street? Miss people spitting at my poor cursed face? No. You should use this boodle to really buy a farm you wanted, Mouse. Yes, I will. And make wine from my vines and cheese from my goats. Then one day we'll raise a cup to our friendship. Ah, that will be the best of days. Here, your reward. Thank you from the depths of my heart, Bayek. A man's heart is his own god. Goodbye, Smintos. Tak, fajn. A teďka se teda můžeme přesunout rovnou semka, kde máme tenhle ten vedlejšák, takže půjdeme zde. No a uvidíme, kolik toho stihneme. Tak jo, mimochodem tady tenhle ten vedlejšák se tady snad objevil až v téhletý části, nebo ne? Nebo respektive, až jsem teďka zapl hru, jelikož minulý tam jsem nebyl, pokud vím. No, nejsem si jistý. Tak jako tak, teďka jdeme na další questík, který upřímně ani nevím, jak se zrovna teďka jmenoval. Tak jo, těžká čepel, tohle jsme dostali, jo? OK. To jako nebude asi úplně špatný, ale
ten meč, co mám, asi, no, jen tak něco nepřekoná. Tak a my můžeme vyrazit. Tak jo, koukám, že to je teda taky až na někde úpatí té hory. To bude zase komplikovaná cesta, co? Tak, máme počkat. Jak já se tam dostanu, ha? Jo, tady bych musel někde skočit dolů, hele, tady to vypadá, že bych mohl skočit. Tak jo, bajku, ne. Těsný, ale nakonec jsme to přežili. Tak, fajn, jo, zase ten kůň. Musí přijít až semka. Tak a já to vyjedu tadyhle po té cestě navrch. A snad se tam teda dostanu v nějakým rozumným čase. Tak tady jsou opět nějaký ty kempy. Ten měsíc, dívejte se na to. Tak fajn, tadyhle budeme muset asi, no jasný, prorazit. Hele, můžeme nějak skákat? Ne, já tady ani nemůžu přeskočit tohleto s tím koněm. Hele, vylezeme tohleto navrch, my se tam nechce jakoby nějako složitě líst, hele, tadyhle bajek určitě pomocí těch kotoulů to vyleze. Tak jo, tady tenhle ten úkol se koukám pohybuje. Zelené hory. The shrine. It prickles with divine power. The oracle is drawing me to her. I can feel it. I have felt your presence in my visions, Eagle. Apollo spoke of you. The king cried when he killed the White Heart. For it was the huntress bewitched, pale and beautiful, with a halo of gold. Apollo bade Gaia cradle the king's sorrow. A lake of tears high above the plains. The sun god drove his fist into the mountain, took his beloved inside, and spake. None shall seek you. None but the eagle. He will soar above the five cities with the halo of the huntress in his beak. Why do you call me eagle? Yours is the sacred relic, eagle. Find it. And expand your riches. A lake of tears high in the mountains. Apollo means me to find this halo of the huntress. No dobře, tak počkat, kde to je teďka, ha? Někde tadyhle až. A sakra ol, ne, dívejte se na to, tady jsou další vedlejšáky. Dobrý Říman. A ještě nějaký stíny, fajn. Dobře, vylezeme pryč. Ale těžko říct, já fad nevím, ale asi všechny vedlejšáky úplně dělat nebudeme v této sérii, protože to se tady kupí jeden za druhým, no. Tak jo, vylezl jsem až nahoru, to jsem rád, takže tady si přivolám koně. A můžeme rovnou vyrazit. Tak, fajn. Vypadá to, že už jsme blízko. Tak, fajn, koukám, že tady je další pevnost. Vypadá to jako pevnost aspoň, jasný, jedničková. Tak fajn, se na věc. Aha, koukám, že tady už jsou nějací nepřátelé, takže jdeme asi rovnou na to, jedničková pevnost, jen po ktehoši. Tak fajn, já jsem zapálil svého koně, tak to není dobrý. Tohle rozhodně není dobrý. Tak jo, tady to je jako hodně, tady to je prakticky v plamenech už všechno. Tak jo, hele, kam ty jdeš? Kam ty jdeš, ty sráči? Ale no tak,
Ale já musím za ním, jak to nezapálí. Tak, ne, kámo. Tady seš asi špatně. Wow. Tak, fajn, hele, hlavně v klidu, teďka jenom, aby nás netrefili. No, dobrý, ale skočíme tady dolů. Nice, tady je kupka sena. Tak. Dobrý, další je dole. A tady po nás pořád někdo pálí ty šípy. Jo, to je ten na tom koni dokonce. Tak jo, ale my tady teda, na to, že je to jedničkový tábor. No, tak nás docela drtí. Tak, fajn, jasný, posily jsou na cestě. Ne. Tak jo, plus tady ještě začnu hořet, to mi mohlo být taky jasný, kruci. Tak, fajn. O dalšího postaráno. Tak jo, ty seš taky down. A ještě by tady měl být někdo, kdo po nás šilhal ty šípy, ale vypadá to, že asi ne. Tak, dobrý. The divine huntress, Cyrene herself. Tak, já to tu takhle hezky proberu. A crown. This must be the halo from the prophecy. I thank Apollo for this sacred gift. No, úkol byl dokončený. Tak, fajn, co tady máme dál teda? Jo, tadyhle je těch úkolů. Aha. Jasný, dobrý Říman a vydobití svobody. Tohle to zní docela dobře, takže na to bychom se mohli mrknout. A příště bych ještě vzal, jo super, aspoň máme plný život, to je rozhodně cool. Tak, fajn, jen pojďte hoši. Tak, dobrý, tohle by bylo, já si tady s dovolením vezmu koně a už odsud vypadnu, protože jinak bych tady strávil ještě dost dlouhou dobu. Tak, ale ještě bych se chtěl podívat sakra na ty úkoly, který máme. No, který máme v tom, že jo, v tom listu, který jsme sebrali. Ono, mělo to tak nejde, že jo, já bych ty úkoly nějakou udělal, ale jde o to, že nevím, jestli by to bylo úplně zábavný pořád a pořád například 10 epizod v kuse mít jenom vedlejší questy, no, takže asi o tohle jde. Tak, ale počkej, kde je tady tohleto? Já to ani nemůžu najít. To je někde možná víc dole, či se tam dá dostat nějak přes tenhle ten kem. Tak jo, zdravíčko. Ale já nevím, jestli se tam dá nějak dostat. Je tady nějaký vchod do té jeskyně? No, tak jako tak, aspoň se tady zabojujeme. Wow, počká, tady to bude, jo, tady to bude asi ostrý. Tak jo, kámo, ne. Tak, na tebe použijeme tenhle ten úder. Tak, fajn. Ještě nějaký ten lev tady. Tak jo, excelentní. No, můžu to otevřít, jo. Paráda, nějaký to kopí. Ale zajímalo by mě, jestli se tu dá nějako dostat. No, vypadá to zatím, že úplně ne. Tak, fajn, ale jako... Jo, tadyhle je to, jasný. Tadyhle je ta cesta k tomu úkolu. Tak jo, tohle bylo taky nepříjemný, co?
Tak jo, jen pojď, jen pojď. Ale no tak. Tak, fajn, hele, já na něho zkusím udělat nějaký ten triček, ale tenhle ten je teda pořádně obratnej, víš co, kámo? A už jsem chtěl tady střelit číp, ale on pořád hoří, dívejte se na to. Tak jo, možná by nakonec i o ten oheň sejmul, ale... A co tady riskovat, že jo? Tak, fajn, tady po mně pořád někdo jde. Wow, hele, kámo, uklidníme se. Messenger was tortured by the bandits. A touching letter. Abdi and Merope. Lovers torn apart by oppression. Reminds me of I and myself. Poor Abdi. I should look into this. He could be in trouble. Tak, fajn, to je někde tadyhle, takže zase budeme potřebovat nějakýho koně. A musíme tu sjet, hele, skočíme to? Já si myslím, že jo. Tohle to budeme muset poseskakovat. Tak jo, no, teďka se nacházíme trošičku v oblasti, kde je vidět nějaká ta zeleň, takže to není jenom pouhej písek. Tak fajn, jdeme na věc. Tak jo. Takže tady by měl být někde ten dělník, fajn. Tak jo, jen pokte, hoši. Jen pokte. Tak. Další je tadyhle. Tak a někde tamhle by se měl nacházet, fajn. A už to tu rovnou prorašuju. Tak, máme ještě odejít tadyhle z konfliktu. Tak, fajn, no hele, já jsem asi našel ten. To, co jsme hledali, ale nevím, no, po nás asi pořád jdou. Tady tihleti. No, teď by to mělo být v klidu. Tak fajn, opět teda se trošičku projedeme. Tak, fajn, hele, skočíme to tady, já si myslím, že jo. Můžeme rovnou vyrazit, zdravíčko, hoši. Tak, fajn, já to tu rovnou sjedu, ale tadyhle je nějakej... Oh! Nějakej tábor, kde je slon? No tak jo, pojďme na to. Wow, hele, hezky opatrně. Tak, fajn, jdeme skolit tohle slona, který je level 40. Tak to je super, že jsme tohleto našli, on má obrněný dokonce. On má... Wow. No, obrněný ten, že jo, tu hlavu. Tak, fajn, hezky opatrně, ale no tak, to nás zase zasáhl. Tak, fajn, skvělý. No, vypadá to, že mu budeme muset dávat poškození i... Tak, jo, i těma šípama, protože... Jinak to tu asi nevidím. Tak, jo, a co ty, ha, tenhle ten sráč nic. Tak, fajn. Teďka mu dáme
nějaký ten další zásah. Tak, hezky opatrně, no tak. Tohle je vždycky nejhorší kruci, ne. Tak a teďka mu dáme pořádnou sadu toho poškození. My musíme mu dávat hlavně ty útoky z toho rage, protože ty mu dávají asi úplně nejvíc. Tak, finále, co z toho padne, to by mě zajímalo, z toho by mohla padnout docela... Wow, dobrá zbraň, už máme jenom jeden slot zdraví na více než polovinu, tak tohle to nedáme. Tohle to nemáme šanci dát, hele. Plus ještě on střílí takhle ty střely, Tohle to nic, já nevím, hele, jak se mu mám dostat. Těžko říct, ale tohle bych sakra chtěl skolit. Kde to je, ha, ta aréna? Támhle. Tak, fajn, můžeme tu projít, ne? My to asi budeme muset najít ten. My tady budeme muset najít ten vchod. Což je, který je momentálně teďka zavřený. Ne, vstoupit do tábora. Tak jo, tohle můžeme přeskočit. A jde se na to. Tak jo, počkat, řízený střely. Ne, tomu, já jsem myslel, že mu to dá nějaký poškození, jenže tomu tím uchem jenom projde. Tak jo, tady máš. Nějaký to poškození, tak jo, jdou boutlap. Tak a jde se na věc. Tak jo, když mu to budeme dávat tadyhle, hele, ty tvrdší údery, tak bychom mu mohli něco dát. Tak jo, hlavně se držet u něj. Hlavně se držet u něj a nenechat se praštit. A možná to takhle bude i stačit, že jo. Tak jo, teďka nás trefil, ale nic extra. A tak mu to hezky oplatíme. A kruci, tohle byl tvrdší úder tím chobotem. Tak jo, jen pojď. Tak, ale tohle si pozbíráme, to jsou další šípy. Tak jo, musíme mu tady nastřílet, wow, co nejvíc šípů. Tak, super, teďka jsem k němu přiblížit. Ne. Tak, hele, co nejvíc šípů, jo, došlo nám střelivo, tadyhle je další. Tak, fajn, další šípy. Tak jo, skvělý, a jsme u něj. Tak, tohle tomu dá za 2000. Alespoň něco. A teďka potřebujeme totálně se šlehat. Sakra. Dostali jsme ten úder, který jsem zrovna nechtěl. Ten, který... No, nám trošičku vezme ty životy. Ne, hlavně se nedostat na ten další slot, ale no tak. Hele, já nevím, kdybychom se drželi... Čistě jenom vzadu. Tak tohle to zase nepřežijeme. No hele, tady se vrátíme asi někdy jindy. Jdeme dodělat ten úkol, co máme. A jo. Tohle to necháme asi na jindy, protože tady nemáme nejmenší šanci, sakra. No hele, jako šance tam je, ale nesměl by nás takhle hitovat, no. Dobře, já si zavolám tadyhle koně. Jdeme dokončit tenhle ten quest. Je to. Are you Hapti's beloved? I know why you're here, Magi. He's dead, isn't he, Hapti? I am sorry. There was a rebellion at the quarry, No, I don't want to know. He was always so hot-headed. How could he leave us this way? I found his bracelet. He meant for you to have it. What good is a bracelet? My child will grow up without a father. Thank you for telling me. You are a good man. But please, leave me alone to my grief. I'm just another woman the Romans have made a widow. This is the war no one speaks of. No dobře. Úkol byl dokončený.
Příště, hele, příště nevím. Tyhle ty úkoly už upřímně do nich se mi moc pouštět nechce. To nás zavede zasakra do dalších oblastí a... budeme tam plnit ještě další a další vedlejšáky. Nejsem si jistý, hele, jestli to splníme, já fakt nevím. No, uvidíme, kde jsme teďka. Jsme teďka tady, hele. Tady jsou ještě, hele, není jich tu zase tak moc, jsou tady tři vedlejšáky. Plus byl ještě jeden, ne, tady už nikde nebyl. Plus je ještě teda jeden tadyhle, tamhle a tamhle. No, no, dobře, ale ještě máme samozřejmě tadyhle. Nejsem si jistý, hele, uvidíme, jak to vymyslíme. Každopádně pro dnešní část už to bude tak všechno. Takže já vám děkuji za vaši podporu. U téhletý série doufám, že se pořád bavíte. I napříč tomu, že tady plníme tyhle ty vedlejší questy. A pro dnešní část už to bude kompletně vše. Tak lidi, čaute!